Ve 12. healthcastu k nám přijela sestřička, která prozatím ze všech lidí, co tu seděli, pracuje nejdál odsud, a to v Saudské Arábii. Na Instagramu je známa jako I'm not just a nurse, a Já zde vítám Hanu Šlechtovou. Ahoj. Ahoj. Děkuji za pozvání. Já jsem taky rád, že jsi dorazila. A v tomto díle nás čeká zajímavý příběh, co všechno člověk musí absolvovat k tomu, aby mohl pracovat v takové zemi a jaké jsou tam kulturní zvyky a vůbec ten systém toho zdravotnictví. A jak se dostala tedy k tomu, že budeš pracovat v Saudské Arábii? No já mám vystudovanou vyšší odbornou školu zdravotnickou v Trutnově a ona tenkrát nám tam přednášela jedna sestřička ze Saudské Arábie a ona byla vlastně první, ta, co mě vnukla tu myšlenku, že vlastně něco takového existuje. A už tu chvíli já jsem si řekla, že to je něco, co já chci a potom jsem vlastně veškeré mě životní kroky jako k tomu cíli směřovala. Mm -hmm. Ty máš vyšší odbornou školu a vysokou, mm -hmm. takže už v tu dobu si věděla, už byl ten směr, že budeš pracovat v té Saudské Arábii? Na vožce v, v Trutnově ano, mm -hmm. Mm -hmm. takže já jsem byla zhruba ve třetíku na vožce a tam jsem si už řekla, že prostě chci do Saudské Arábie. Mm -hmm. Kdyby bylo na mě, tak já bych se tam vydala hned po škole, ale to bohužel jako nešlo, protože samozřejmě Saudi požadují nějaké zkušenosti, že jo nehledě na, na to, že požadují i tedy vysokoškolské vzdělání? Uh, stačí voška. Ještě uh, s titulem DIS, tedy diplomovaný specialista, se může kandidát dostat do Saudské do Arábie. Uh -huh. Ale nemocnice, kterou já jsem si vybrala, tak ty po mně bakaláře, takže právě proto já jsem si pak ještě dálkově při práci dodělávala bakalářský studium. To je náročný. bylo hodně <laughs> Bylo. No a jaký jsou tedy podmínky pro to, aby tam mohla pracovat? Uh, no, ona, každá nemocnice to má udělaný jinak. jo. Takže já pracuji v Královské nemocnici, King Faisal Hospital and Research Centre, a je to v Džidě, je to přímo u moře. A oni po mě chtěli minimálně dva roky praxe, takže ty jsem si musela udělat, potom po mě chtěli tedy bakalářské studium, uh, potom je samozřejmě potřeba sehnat si agenturu, která tu práci zprostředkuje, protože ta byrokracie tam je naprosto šílená. A já si myslím, že jako člověk sám za sebe by nebyl prostě schopný to jako zařídit, jo. Já jsem si vybrala pražskou agenturu Go Global Care a ta mě vlastně pomohla s veškerou přípravou. Takže já jsem s nima absolvovala vstupní test z angličtiny, z gramatiky, potom následně ze zdravotnické angličtiny a potom následovalo nějaký ústní přeskoušení, aby oni vlastně věděli, že já jsem vůbec schopná v té angličtině komunikovat, že jo, protože oni tam nechtějí jako poslat někoho, kdo prostě prostě se nedomluví, že jo. No a potom teda, když zjistili, že to nějakým způsobem teda jde, tak mě už připustili k samotným pracovním pohovorům, který jsem měla teda s Arabama. No a potom ještě je potřeba udělat si takzvanou Saudi Council Exam, což je zkouška, která mě opravňuje tam vykonávat povolání zdravotní sestry. Je to vlastně taková jakási, nevím, jestli jsi někdy slyšel o NCLEX zkoušce, kterou dělají v Americe zase sestry. A ona mm. je jako docela poměrně náročná, oni se tam toho, ty sestřičky jako děsejí. A oni Saudí jako úplně obdivujou všechno americký, jo? Takže ona je jako trošku okopírovaný ta zkouška, no. No a já jsem ji neudělala na poprvé, jo. <laughs> já jsem to neudělala ani na poprvé, takže jsem musela prostě se to nadrtit a na podruhý už mě to teda díky bohu vyšlo, no. Mm -hmm. A ne k dlouhou trať, co se týče časového horizontu to je. No mě to trvalo čtyři roky, ale mám tam započítaný i ty dva roky praxe, co jsem si jako musela udělat, no. Mm -hmm. Potom ještě taky to byly interkulturní kurzy, kde jsme probírali prevenci kulturního šoku, takže já mám třeba jako zkoušku z islámu, No a byly to čtyři roky, no. Je to dlouhá doba. Ale když člověk jako něco chce, tak já jsem zastáncem toho, že prostě toho dosáhne. No je super, že si právě jdeš za tím, co chceš. Mm. A ty jsi tedy dostudovala a šla si za tou agenturou, mm. oni s tebou udělají první ty testy, že umíš anglicky mm -hmm. a potom zašli ty pohovory mm -hmm. a ty pohovory jsou online anebo face to face? Ono záleží, jak který. Záleží, jak s kterou nemocnicí. Takže samozřejmě já jsem měla tenkrát štěstí, že oni zrovna arabové přiletěli jako do Prahy, takže já jsem to měla face to face, což jako podle mě je výhoda, hlavně co se angličtiny týče, protože ty pohovory probíhají v angličtině a přece jenom takhle prostě si člověk rozumí jako líp, než když prostě mluví anglicky po Skypeu nebo po telefonu. No, no určitě je to mnohem jednodušší. Hmm. A o, dá se vydat na vlastní pěst, anebo musíš opravdu přes agenturu? No, já a případy, ale jako to jsou holky, které tam jsou třeba 20 let, že mi říkali, že prostě vyrazili na vlastní pěst. jo, Ale teď jedna Češka taky se tam pokoušela uh, sehnat práci sama za sebe a nepodařilo se, nepodařilo se jí to. Takže musela prostě nakonec stejně přes tu agenturu. Mm -hmm. Ale nejsem si jistá, jako že to je podmínka, že prostě člověk musí jít přes agenturu. To jako si jistá, nejsem to bych kecala. A co se týče získání víza? Je tam nějaká podmínka nebo nemusíš mít? Výzum? A, když já mám smlouvu pracovní od nemocnice, tak já potom tady půjdu jenom na ambasádu a dostanu prostě výzum do pasu na tři měsíce a potom nemocnice mě to, když projdu zkušební dobou, tak mě to nemocnice potom prodlouží a to tak, že oni mě vydají takzvanou igamu, což je arabský průkaz, něco jako občanka naše, no. takže <sík> už tam prostě můžu zůstat, no, že mám takovýhle průkaz totožnosti. <sík> a ta poslední zkouška, kterou si dělala teda na podruhý, <sík> <sík> tak So... Uh... Co tam obsahovala? To jsou jako otázky zdravotnický? Jsou to zdravotnické otázky, které mají jako. Protože my jsme samozřejmě všeobecné sestry. Takže bychom měli mít všeobecný přehled. Nicméně, když já jsem čtyři roky pracovala v akutní péči s dospělými. A většinu otázek jsem v tom testu měla ohledně dětí, ohledně gynekologie, ohledně managementu, tak to jsou prostě témata, které jsem naposledy brala ve škole a já to prostě nevím. Jo, je, mm -hmm tohle je prostě potřeba oddělovat, že každá sestřička se specializuje prostě na něco jiného a v tom je jakoby prostě v úvozovkách odbornice. No a tyhle témata já jsem se teda musela posléze jako doučit, no. <laughs> tu psala v jednom příspěvku, že, jo, že ta zkouška například z té gynekologie byla opravdu jako dopodrobná. No, oni tam jako chtěli ty jednotlivé fáze porodu, že jo, a to já jsem jako prostě nevěděla, no, že to, jako to, ta gynekologie, porodnictví, to mě dalo zabrat nejvíc teda, no, protože tomu já jsem se snad ani nevěnovala jako na škole, no, to, jako tohle téma bylo mě úplně naprosto vzdálený, mm -hmm. že i ten management, jako nursing management jsme jako měli uh, na škole, ale tohle jako mě dalo zabrat. A tady ta zkuška byla ještě v Česku, nebo už byla v Saudské uh, ta byla v České republice, takže jsem ji dělala v Praze, no. Mm -hmm. Takže pokud, jakmile si splnila, už si mohla vjet. Ano. No a při příjezdu, co pro tebe bylo nejstěžnější? E, no, jako neposrad se z toho, no. Jako, že prostě, jako, já nejsem jsem odlítala, tak já jsem měla jen jedno jediný očekávání. A to bylo, že to prostě nebude jednoduchý. A to očekávání prostě se naplnilo. Ale, jako, já nejsem člověk, který by se vzdala, já jsem prostě na tom držela jako strašně dlouhou dobu, říkala prostě čtyři roky a, a je to strašně náročný. Já o tom píšu prostě i na Instagramu, že to prostě není práce pro každýho, ale zároveň, kdybych já se tam jako trápila a bylo by to něco, co bych jako fakt nezvládala, tak prostě odejdu. Jo? Takže je to strašně těžký, ale je to něco, co se dá zvládnout. Mm -hmm. Ty jsi už našla tu prevenci toho kulturního šoku, mm -hmm. zažila si ho? Zažila, zažila. On se všech připravuje, připravuje, ale podle mě, když uh, někdo jako já vyjede do takovéhle destinace, která se vlastně liší úplně vším, co já jsem do posud považovala za přirozený, tak podle mě prostě nejde, aby se člověk tomu kulturnímu šoku ubránil, no. A já jsem měla takový ty typické fáze, takže první tři měsíce úplně nadšení, že jo, úplně jako jsem, mě, jsem v životě nezažívala takový záplavy pocitu štěstí po celém těle. No a po těch třech měsících to jako padlo, že já jsem tam úplně prostě ze zhora padla na dno a to jako bylo strašný, no. Tenkrát to mě pomohli mý kamarádi, protože mě poslali jako balíčky a každý mě napsal dopisy, jo, takový pozbudivý, tak to mi jako dodalo tenkrát sílu. A teď před odletem, než jsem letěla na dovolenou, tak jsem byla v takový fázi, jakože jsem si už teda zvykla tam. Zaplať pán že máme ještě online svět, kdy se s těma lidma můžeš ano, jo, ještě jo, bavit jo. jako na dálku, mm -hmm. jo, pomocí těch sociálních sítí. Nad tím jsem kolikrát jako přemýšlela, že dřív tohle to měli strašně jako těžší, no. No, hmm. určitě. Co je, byste já, jsem představit? To, já jsem to říkal taky, že vlastně mám rodiče 140 km od Hradce mm -hmm. a zaplať vám za to, že jo, můžeme si mm -hmm. jednou týdně zavolat, prostě nejezdím tam tak často, mm -hmm. bohužel, ale aspoň je to nějaký kontakt s nima. No, jo, no. posílat dopisy, mm. nebo mm. <laughs> volat přes pevnou linku, že jo, <laughs> no. <laughs> takhle se s nima může udělat člověk videohovor a má to aspoň trošku byť ne tolik, ale osobnější. Mm, souhlasím. No a nebála se, že tam pro tebe bude nebezpečno? Přece jenom uh, žená, že jo, blondýna v mm. zemi, kde je islám? Mm -hmm. Na tím jsi nepřemýšlela? Já popravdě tak nějak jako odmítám přijímat svět prostřednictví médií. A když už, tak prostě si ty zdroje ověřím. Takže já nejsem ten typ, že bych si sedla k televizi a když mě tamhle někdo řekne, tohle je terorista, tohle je terorista, tam tě zabijou, já prostě tomu nevěřím, jo. A teď jsem tam odjela, jsem tam, takže teď už na základě svý vlastní zkušenosti já o tom můžu mluvit. A můžu říct to, že když já jsem se vrátila sem na dovolenou a procházela jsem se po Praze sama, že jsem měla v Praze mnohem větší strach, než když já v Saudské Arábii si pohybuju sama jako žena. A za celou tu dobu, za ten necelý rok, co jsem tam byla, se mě tam nestala situace, kdybych tam o sebe měla strach. Opravdu ne. <těk> Jenom jediný, co si popisovala, že tam jsi takovým středem pozornosti. No, to jsem, to jsem, no. Tak prostě, já, to jsou prostě takové sociální role, se kterými já tam prostě musím se nějak sotožnit, no. Že jsem prostě nemuslimka v muslimské zemi, že jsem prostě blondětá holka, že jo. Prostě mezi zahalenýma ženama, tak prostě pro ně to je něco nevšedního, tak prostě čumněj, no. Ale zase bych řekl, že tady ty lidi se k tobě chovají hodně, že si s tebou chtěli udělat fotku, mm -hmm. jo, že na druhou stranu to má i svoji dobrou Mm -hmm. jo, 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 určitě. Jak říkáš o tom, že si chceš udělat svůj vlastní obrázek, to je super. Já jsem před, vlastně při studiích, když byla ta krize, kdy k nám přicházeli že, imigranti, mm -hmm. tak přesně jsem si chtěl udělat svůj vlastní obrázek a mm jel -hmm. jsem do toho tábora, mm, tak to kde skvědý. jsem pomáhal. A udělal jsem si svůj vlastní obrázek, nebudeme tady asi rozvádět, protože tohle není tématem, ale je to super, že si to člověk fakt nevezme mm -hmm. jenom z těch médií, ale jede to vidět sám na svý vlastní oči, což uh -huh. je to, co opravdu každému doporučuji. Uh -huh. jo? Pak zjistíš, že na jednu stranu se těch lidí nemusíš bát, jo? ale mají prostě svý specifika, na který jsou zvyklí, protože je to jiná sociální skupina, oni přemýšlí jinak, uh -huh. než my, Evropaní. Uh -huh. Souhlasím určitě. No a uh, ty jsi založila ten Instagramový účet uh, z toho důvodu, aby se s, uh, z toho nějakým stylem vypsala? aby se jako zbližila s tím okolím? Mm -hmm, jo, to byl původní plán, jo. že pro mě to funguje něco jako terapie s dílením, že já tam píšu o tom, co mám na Saudské Arabii ráda, o tom, co prostě na ní nenávidím a já teda musím zaklepat, že mám strašně pozitivní jako odezvu od těch lidí, kteří mě jako sledují a mě to dává opravdu strašně moc. Já jsem právě nikdy nebyla člověk, který by žil takhle ve virtuálním světě, že to je takový moje poprvé ale jako dává mě to strašně moc a jsem za to ráda. Takže to byl takový první důvod. A zároveň, jak už si říkal, tak já jsem si ten účet pojmenovala I'm not just a nurse, což v překladu znamená nejsem jenom sestra. A to souvisí s prestiží našeho povolání zdravotních sester, protože mně se nelíbí to, jak nás společnost vnímá, že oni nás opravdu kolikrát vnímají jako jenom sestry. A já si myslím, že když budou lidi jako jsem já, jako seš ty, kteří budou mluvit o tom, co naše práce obnáší, o té realitě toho, co prostě se tam děje, takže si myslím, že aspoň trošku můžeme tenhle ten pohled změnit. Budu rád, když tomu pomůžem, protože máš asi 300 sledujících. Já popravdě nevím kolik, <laughs> ale asi jo. <laughs> Jestli tři nebo pět, určitě jedno číslo z toho uh, tam je. A myslím si, že v posledním příspěvku si psala, že i ta agentura, přes kterou jedeš, tak s tebou chce navazat spolupráci. Mm -hmm, na to, aby no. nalákala další sestry do saudské rády. Jo, já jsem za to byla strašně ráda. Já jsem vlastně teďko, já už jsem to viděla další dobu, asi před měsícem jsem dostala tuhle nabídku a my jsme vlastně s holkama nějak jako ledili ty podmínky, ty spolupráce, jak to mezi náma bude probíhat. A je to něco, čemu já prostě věřím. Protože jsem ten celý proces sama absolvovala. Takže uh, proto jsem na to kejvla, že prostě chci být toho součástí a těším se na to, že se budu přímo podílet, prostě uh, uh, že se budu přímo podílet prostě na tom předodletovém procesu u těch dalších sestřiček, no jako těším se na to. Mm -hmm. Znamená to pro tebe, že budeš podnikat i výlety do ty soudské raby. Uh, no, teď je takový plán, že já povedu nějakou interkulturní přípravu uh, těch kandidátů, kteří mm -hmm. budou chtít odletět. A to bude probíhat online právě ze Saudské Arábie. Uh, bude to teda v angličtině, protože uh, ta agentura Go Global Care se jmenují, tak uh, ona nespolupracuje jenom s Českou republikou, ale je tam Španělsko, Polsko, Slovensko a takhle se rozšiřují pořád dál a dál. Takže když někdo bude chtít letět do té Saudské Arábie nebo do nějaké jiné arabské destinace, tak právě já povedu ty interkulturní kurzy, taky zase by to sloužilo ke snížení toho kulturního šoku. Potom jsme se domluvili, že povedu online přednášky na zdravotnických školách. To taky zvládneme online. No a potom jsme se domluvili, že spolu s agenturou jako vydáme knížku spolu. Uh, kdy já až se teďkon vrátím, tak vlastně začnu pracovat na tom. Uhum. Ty jsi v Saudské Arábii rok? Uhum. Teďkon 26. září oslavím rok. A čeká tě ještě jeden rok. Uhum. Je možnost, že si to pak prodloužíš, nebo už se pak vrátíš? Je ta možnost. Já sama sobě jsem si dovolila ještě třetí rok, ale pak už ne, jakože prostě tři roky maximum, a pak chci zpátky sem. Uhum. Je to asi, není to úplně. No, to, že bys tam byla třeba 10 let. Ne, ne, ne. Jako všichni mě říkají, že to tak je, protože e, prostě člověk si na ty peníze zvykne. Jako, že jo, co si budeme, je to něco jiného, než e, to, co prostě bereme tady. Ale já jsem si řekla tři roky, takže tři roky a pak se vracím. No. Mm -hmm. Ale tak uvidíme, člověk prostě nikdy neví, že jo. <laughs> no jasně. Zároveň myslím, že peníze člověka jako ty úplně na 100% nemotují, že tam pro tebe jsou asi spíš i ty zážitky a ty zkušenosti. No samozřejmě, samozřejmě, jako já zase nejsem člověk, že bych šla vyloženě za těma penězma. samozřejmě je to důležitý, jo. A je to opravdu hlavní důvod, proč já tam jsem, ale zároveň to pro mě není jediný důvod, proč já tam jsem. Jaký bys viděla rozdíl mezi českým a saudským zdravotnictvím? Mm, já tohle jako strašně nerada prostě porovnávám, protože to je tak rozdílný, že podle mě se to ani porovnat prostě nedá, jo. Ale já vždycky uvádím takový konkrétní příklady, jako že když uh, my máme podat pacientovi lék, IV lék, což je tedy lék určený do žíly pro nezdravotníky, tak uh, my nemáme vůbec k dispozici žádná léčiva na oddělení. Takže mě to musí lékař naordinovat do počítače, posléze uh, mě to teda připraví speciálně vyškolení pracovníci ve speciální lékárně. a potom já se ještě musím sehnat někoho, kdo mě prostě to vyzvedne. No. Takže jako v tomhle to je složitý. Potom, uh, co ovlivňuje jako zdravotní se islám, protože islám ten v Saudské Arábii prostě ovlivňuje úplně všechno. Pro mě v praxi to znamená to, že když pacient se chce modlit, tak se prostě modlí, že jo, jeho nezajímá, že prostě zrovna je čas infuze nebo jako, že si má vzít léky, ne, prostě se modlí. Já jsem třeba psala na Instagramu uh, příspěvek o tom, to byl zrovna i můj pacient přímo, že jsem ho už měla vést na sál, jo, na operaci. A on, a on se předtím modlil, říkám, OK, tak ještě počkám, že jo, Protože musím, že jo. A on mě řekl, že během toho modlení mu jako aláh sdělil, že dneska prostě operace ne, že prostě jako to k tomu není. No říkám, tak okej, okay, no, takže já jsem zavolala doktorům jako chirurgům, kteří už byli prostě připravení na sále, tak oni za ním ještě přišli, ještě jako s ním o tom mluvili a mm, takže, se, takže se to prostě zrušilo, ta operace, no. e, Potom jsem říkala, že e, taky se tam klade mnohem větší důraz na intimitu těla, jo, že mně přijde, že e, tady jako Češi tak jako leží rozcapeně na těch postelích a v podstatě jim to i jedno, jo, kolikrát. A neříkám, že to je jakoby chyba i těch pacientů, ale i my, jakoby sestry, si myslím, že neklademe takovej důraz tady v České republice na intimitu těla, ale tam jo, tam jo. A třeba když vstupuje muž, lékař, na pokoj, kde je pacientka, žena, tak já ji musím před příchodem upozornit, aby ona měla dostatečný prostor k tomu, aby se mohla zahalit. No a samozřejmě taky jako jsem tam součástí multikulturního týmu, jo, což je taky něco, s čím já jsem se tady vůbec nesetkala. Tady jsem měla maximálně kolegyně ze Slovenska a teď tam mám kolegyně téměř z celého světa. Filipíny, Malajzie si tam měla? Mm, celou celonemocničně, to je z celého světa, ale konkrétně co se týče mého oddělení, tak já tam mám Malajzie, Filipíny, Afriku tam mám, uh, Indie, Saudky. Snad jsem na nikoho nezapomněla, pane Bože. No a takže já jsem tam jako jediná Evropanka. No oni si ti asi nebudou rozumět, takže. To je no. To je to dobře. Nevadí. No a teď <laughs> uh, no, uh, jsem se chtěla zeptat, uh, jak jsi mluvila v té. Tý modlitbě, mm -hmm. ten pán jako o něm si psala taky, že si to rozmyslel, dokud si představit, že by se něco takového stalo u nás? No popravdě uh, si to představit neumím teda, no, jako, že neumím, no, já si myslím, že tady u nás prostě by na tu operaci šel, <laughs> že by jako my zdravotníci by jsme ho jako k tomu překecali, no, myslím si, že jo. Tady bychom ho překycali, nebo by musel podepsat negativní revers. No ano, anebo tak, no. <laughs> A už by na tu operaci asi nikdy nešel. No. <laughs> pokud je ten lékař, který jde za tou pacientkou, mm. může v rámci toho islámu se lékař starat o pacientku? Ano, ono může. Jo, nejsou mm. tam žádná další specifika, že by u toho měl být ten manžel nebo ne, nějaký ne, takový. Ne. Měla, měla by tam být žena, takže jako já, jako sestra, bych prostě měla být přítomna, jako když je muž prostě na pokoji, kde je, kde je pacientka. Mm. Ale no, je vyšetřuje, lékař vyšetřuje pacientku. Mm. Mm. A jak dlouho třeba probíhá ta modlitba? Nemoc dlouho, nemoc dlouho. No, ono záleží, že jo, každý se prostě modlí jinak, každý tomu věnuje uh, víc čas, uh, odlišný čas a někdo se třeba nemodlí vůbec, jo, takže ono prostě záleží, ale nestalo se mi, že by se někdo modlil třeba půl hodiny, jako to zas ne, jo, takže oni si řeknou nějaký ty svý to a celý. Jo. Mm -mm. Takže vlastně to, že když dáš antibiotika na devátou a ten člověk se ti začne modlit, tak, tak to deset, už ještě, to vydržím, ve ještě, deset, ještě, už ještě to za vydržím. A, a ty <laughs> antibiotika. Tak to zase není, já jsem si představoval, že to bude třeba dvě hodiny, tři hodiny, ne, že se jako ne, ne. modlej. Já bych řekl, že v té Saudské Arábii nejsou tak konzervativní muslimové jako v některých dalších zemích? Nemůžu porovnat, nemůžu porovnat, protože v jiný zemi jsem nebyla muslimský. Ale ono záleží taky na člověku, víš, mm. si myslím hodně, že třeba mm. každá rodina je jinak radikální, takže ono jako záleží prostě no. Mm. Ale že taky třeba i po bytu na veřejnosti, tam mm. jsou určitý pravidla, mm -hmm. ale nejsou zase tak striktní, že jo, nemusíš tam mít jako zahlaný obličej, mm -hmm. musíš mít jenom dlouhý rukávy, ne, nesmíš mít vidět. Ani lopiny. to ne, hele, já jsem fakt přijela do Saudské Arábie, kde kde se čím dál tím víc otvírá, takže já jsem tam viděla už holky normálně s krátkým rukávem a sukně pod kolena teda by měly být. No. Přijdeme k těm financím hmm. u nich jsme trošku mluvili je to samozřejmě jedna z hlavních motivací proč hmm. je to teda do Saudské Arábie můžeš se o nich nějak rozpovídat, jakým stylem to tam je vohodnocený hmm. uh, No, tak každý měsíc na konci měsíce normálně našeho běžného měsíce, jak máme tady tak uh, já dostávám standardní výplatu co se v přepočtu pohybuje na nějakých 80 tisíc měsíčně. A potom, já když jsem s nima podepsala kontrakt, tak mě vyplácejí různé bonusy. Já si přiznám, že já si ty bonusy nepamatuju, ale ty konkrétní čísla já uvádím na svém Instagramu. Tedy by jako někdo chtěl, tak se může podívat. No a Uh, taky potom dělají hodně přes časy, které jsou teda dobrovolné a proplácejí se 100% navíc. Jo, takže já třeba, než jsem odlítala, tak jsem měla výplatu prostě 120 tisíc měsíčně. No. To je krásný. Hmm, je, takže... je to krásný. Já právě jako uh, chci mluvit o těch konkrétních číslech. Já vím, že my, my češi na to nejsme zvyklí, že by někdo prostě mluvil o výplatách, o toho, kolik my bereme ale já si myslím, že bych o tom měla mluvit, protože i když já jsem letěla do Saudské Arábie, tak prostě chci ty konkrétní informace. Určitě. A proto já to prostě takhle sdílím, aby. Třeba někdo si řekl, že chce prostě to takhle taky takhle mít, jak to mám teď já, no. mm -hmm. Před natáčením podcastu bych se tě na to samozřejmě zeptal, ale tím, že jsi to uváděla na tom Instagramovém profilu, tak jsem to bral přesně, jak říkáš, jako věc, o který je potřeba mluvit. Mm -hmm. no, v závěru se asi ani není za co stydět, Uh -huh. Je tady furt asi taková ta starší generace, která říká, že o penízích se nemá mluvit, uh -uh. ale měli bychom to odbourávat, právě naopak. No, jo, je jo, jo. dobře otvírat toto téma, protože je to prostě pandořena skřínka. Já úplně třeba nesnáším, když někdo říká, že peníze kazají charakter, protože když budou peníze v rukou dobrých lidí, tak prostě ty peníze budou dělat dobré věci. To bylo dobrý, co? <laughs> to mělo myšlenku. <laughs> ale jako jo, máš pravdu. Hmm. Jo, zároveň samozřejmě, že peníze ti štěstí nepřinesou, že jo, ale ty je mm -hmm. lepší jako brečet v limuzině než tramvaj. Mm -hmm. To jo. bylo taky jo, dobrý. to bylo víc. taky dobrý. <laughs> ne, ale máš pravdu, jo. Podle mě se o penězích prostě má mluvit a čím víc se o tom bude mluvit, tím líp. Mm -hmm. Jedině dobře. Jsi yes, říkala, že pracuješ s těma sestřičkami z těch různých koutů světa. Mm -hmm. Jaká je s nimi spolupráce? No, já teda musím říct, že jsem měla úplně neuvěřitelný štěstí na oddělení, kde já jsem, protože vím, že tam jsou i Češky, kde se uh, trápějí ty holky. Mm -hmm. Tady je jeden problém a to takovej, že každá z nás tam bereme jinou výplatu. A tu výplatu oni vypočítávají na základě země, odkud uh, ta kandidátka pochází. Na základě ekonomiky oni to prostě vypočítají. Jo? Takže třeba holky z Filipín, z Indie, ty prostě berou strašně málo. Jo? Úplně jako strašně málo. A, oni, a my to tam jako všichni víme, že prostě já mám víc než oni. A, ale potom třeba holky z Ameriky, ty mají zase víc než já. Jo? A je to prostě takhle. Mají tam takovýhle systém prostě, no. Takže ono to potom vyústuje v to, že třeba ty Filipínky, Intky to potom jako dávají sežrat, že jo. No, že prostě řeknou, no, ty bereš víc peněz, tak prostě makej. Ale já jsem, a byla jsem na tohle upozorňovaná, že se tam tohle děje, tahle šikana, ale mně se to fakt nestalo vůbec. Já jsem měla neuvěřitelně jako, no, jako fakt štěstí na mé kolegyně a od začátku mě pomáhali a dodnes mě pomáhají, teda. Je to zajímavé, tohle jsem třeba nevěděl ani. Hmm. A nevalčí tam s tím, aby to bylo jako rovnoprávný? Mm -mm. Ne. Tam se něco řekne a prostě to platí. Je. Tam jako si myslím, že ani není moc jako snaha něco jako extrémně měnit, no. Víš, ono to je tak, že každý máme na výběr, jestli tam chceme být nebo nechceme. A oni prostě řeknou, takhle, takovýhle vám dáváme podmínky a my, my buď můžeme přijmout nebo odmítnout prostě, mm -hmm. no. Zase, když to vezmeš z druhé strany, oni se vrátí do těch Filipín, jo, a mají zase těch peněz mnohonásobně víc, ano. že to je něco, jako když ty přijdeš zpátky do té České republiky, mm -hmm. že jo. A i když tam máš mnohonásobně teda větší peníze, mm -hmm. tak jaká je tam životní úroveň? Můžeš si tam jako žít opravdu dobře, anebo je to jak třeba pro nás v Německu, že jo? Tady porovnáváme o tom, jaký mají platy v Německu, mm -hmm. který mají jednou tak vyšší a podobně, ale už nikdo nevidí to, že třeba nájem tam je prostě násobně vyšší. Že třeba autoškola nestojí 10 tisíc, jako u nás, ale stojí třeba 50 tisíc. Mm -hmm. Jakože tam nesrovnáváme už tu životní úroveň, srovnáváme pouze platy. Mm -hmm. A jak to je v té Saudské Arábii? Uh, no, ono to souvisí hodně s těma benefitama, který nemocnice poskytují. Jo, takže uh, mě má nemocnice poskytla ubytování zcela zdarma. Takže já tam bydlím v takzvaném compoundu, což je jakýsi, já nevím, v úvozovkách hotelový rezort, jo, a mám tam k dispozici svůj vlastní byt, ten má prostě, já nevím, koupelnu, že jo, kuchyň a jednu místnost. Neříkám, že to tam je jako nějak extrémně nádherný, ale prostě člověku to stačí, že jo. A venku tam, mám, a tam máme bazén obrovský, máme tam posilovnu a tohle všechno prostě můžeme využívat a je to, je to zdarma. Takže mě odpadají výdaje za bydlení odpadajně výdaje za transport do práce a z práce, protože to nám taky zajišťuje prostě nemocnice, jo. Takže záleží na mě, jak moc já si chci tu Saudskou Arábii užít. Takže moje vlastně výdaje je za zábavu a za jídlo. Mhm. Mm no a za tu zábavu, je to tam jak moc drahý? No tak vzhledem tomu, že tam je zakázaný pít alkohol, tak já se ušetřím. <laughs> To jsou zase těžší, kteří tam nejvíc ušetří za alkohol. No. Protože tam je nějaký zákaz. Víš no. co, ono záleží prostě, jaký koníček si uh, kdo najde, žio. Já třeba jsem si teď zaplatila potápěcký kurz, takže záleží prostě, no, čemu jako se kdo chce věnovat, no. Našla jsi tam nový zvířátka, viď, velbloudy? Jo, no, no, velbloudy, no, to, mám ráda moc. Vidím, že sleduješ můj Instagram, mám radost. No, tak, jsem jim věnovala jeden celý příspěvek <laughs> velbloudům. Všiml jsem si. A těch fotek tam máš víc, ale. Mm. <laughs> no a potom, uh, ty jsi vybrala ještě tu nemocnici kvůli moři, ne? Mm -hmm. Jo. Uh, ona vlastně, ta nemocnice, ve které pracuju, tak ona má pobočku jak v Riádu, což je hlavní město Saudské Arábie, a potom taky v Medíně, kde zase uh, ty pravidla jsou trošku striktnější, jo? takže to jsem tak jako odmítla zrovna. Přemýšlela jsem nad tím Riádem na tom džidou, ale prostě džida moře, Riad, poušť, všude kolem, tak já jsem prostě chtěla k moři. No. Tak jasně, taky bych mm. si to vybral. Mm. To je jasný kritérium. Mm. Pro nás, pro Čechy, je to vzácný, že jo? Takže mm. někam no. do pouště, kde je ještě mnohonásobně větší teplo, no. <laughs> a to klima je trošku jiný. Na jaké oddělení si nastoupila? Uh, já jsem nastoupila na renální transplantační jednotku, kde se starám o dárce a příjemce ledviny. Uhum. A měla jsi na výběr z nějakých víc oddělení? Měla jsem na výběr, ještě mě nabídly uh, diali dialýzy, tam jsem ale nechtěla, protože to bylo něco, co já jsem v Motole dělala čtyři roky, takže jsem se chtěla zase naučit něco nového. A uh, potom mě ještě nabídli surgical ICU, což je jako něco jako, asi jako chirurgická jip. ale to jsem odmítla, protože jsem se na to necítila kvůli angličtině, protože... A uh, fakultní péči prostě musí člověk jako stoprocentně rozumět a já jsem nikdy takhle na mezinárodní jako úrovni nepracovala, tak si myslím, že člověk by měl znát své limity a proto jsem tohle odmítla, takže jsem si vybrala tohle. Mm -hmm. I přesto, že uh, děláš teď na tom transplantačním, tak tam ty dialýzy máte taky? Uh, jo, dealizujeme, protože máme samozřejmě chronické selhání ledvin, ale ono to tady je složitý s těma kompetencemi, protože každé oddělení má jasně stanovené kompetence, které já jako sestra můžu vykonávat, jo. Já uh, třeba uvedu příklad, ono se to totiž strašně těžce vysvětluje. Třeba v motole, když já jsem byla vedoucí směny, protože jsem byla služebně nejstarší, tak mě lékař řekl, abych udělala plazmaferézu pacientovi a já jsem to prostě nikdy nedělala, protože to nebyl prostě běžný výkon na našem oddělení tak já jsem si prostě musela vzít návod a prostě podle toho návodu tu mašinu namotat a prostě to rozjet, že jo. A to je něco, co v Saudské Arábii neexistuje, jo. Takže já, když mám zdializovat uh, pacienta, tak nemůžu, protože mé oddělení k tomu nemá kompetence. Takže já musím zavolat do dializačního střediska, přijede mě sestřička dializační s mašinou, přestože prostě používali úplně stejné typy mašin, na který já jsem byla zvyklá, tak mě to prostě nenechají udělat, no. Mm. Ani když jsem to jako vysvětlovala, že... Vysvětlovala, ne, ne, to je striktní, naprosto striktní. tam se mm. nikdo neto, to my Češí, že jo, hledáme, jak se vykroutí. No právě, Nexistet hledáš nějakou sklínku, mm. že jo, jak si to usnadnit, na co čekat na nějakou paní, která mm. přijde, když to můžu udělat já sama, mm. že jo, ale... Tam... To se mě tam stala i situace, že fakt jako už jsem měla dušnou pacientku, že už tu dialýzu opravdu potřebovala jako akutně ale prostě mi ji nezdializovali, protože nebyla sestra, která by to udělala, jo. A to tenkrát, jako jsem úplně říkám, jsem se klepala v steky, říkám, ty vole, já to prostě udělám, že jo, nenechali mě. No ještě mě napadlo s těma lékama, který jestli nedělá, nebo který nemáte na oddělení. Mm. Jak to probíhá například, když ten člověk je potřeba teď resuscitovat, znamená, že mu do, třeba v případě, že jo, asistolie musíš dát co nejrychleji adrenalin. Ten tam máte, ale jako uh, z Máme tam indikace? nějaký emergency medication na oddělení. Máme. Jo, mm. takže ty jsou přístupné a ty můžete využít. Uh -huh, jo. Jo, tak aspoň, že. Uh -huh. Proto nemusí nikdo nikam vyžet. No, uh -huh. aspoň něco. <laughs> a co se týče nějaké hierarchie, ta tam vypadá jak? Je tam taky rozdělení vrchní sestra a staniční mm. sestra? Tak my máme head nurse, což je něco jako vrchní sestra tady u nás. Potom máme clinician nurse, což já přirovnávám něco jako ke staniční sestře. Ale ta má na starost, a, my my bych, a my, aby my bychom dodržovali veškerý metodický pokyny a má na starosti vzdělávání jako svých zaměstnanců. A potom je takzvaná Charge Nurse, což já říkám, že je něco jako vedoucí směny. A potom staff Nurse, což je což jsem já. Uhum. A to, že má ta uh, Clinical Nurse na starosti to vzdělávání, tak ona se věnuje těm novým, anebo uh, tam má uh, pod sebou ještě nějaký sestry, který zaškolují. A... Že, že jo, v České tam republice nás... to probíhá tím uh -huh. stylem, že dostaneš přiděleného nějakého školitele, uh -huh. se kterým trávíš tu směnu, uh -huh. pokud to teda samozřejmě funguje, někdy to funguje takže kdo na tebe tu směnu vyjde, že nemáš přímo určitého školitele, uh -huh. ale uh, že jo, jestli to tam probíhá tím stylem, uh, přijdeš na směnu a věnuje se ti konkrétní osoba. Uh -huh. uh... No, ona, jako, já to beru tak, že tam podle mě ani žádný školení neprobíhalo, protože ona ta nemocnice se prezentuje tak, že prostě přijímá experty. Takže oni od nás očekávají, že prostě to umíme všechno, že jo? A, a já jsem tam nastoupila, a z prvních sedm dnů jsem teda nebyla jsem neměla svý vlastní pacienty a pokaždý jsem na směně byla s někým jiným, s nějakou jinou kolegyní. No, a po sedmi dnech jsem dostala své první pacienty. Po sedmi směnách. Mm -hmm. tak Takže žádný adaptační proces, nic takového. Tohle byl můj adaptační proces. Zkouška ohněm. <laughs> Doslova teda. Jak se říká, těžce na cvičišti, mm -hmm. lehce na bojišti. Mm -hmm. No a myslíš si, že když teda můžeš porovnat, tak má to jako význam? Nebo je lepší fakt, když ten člověk má adaptační proces? Určitě lepší adaptační proces, si myslím. Mm. Já jsem teda měla úplně v Motole úžasnou školitelku, já jsem prostě nastoupila po škole na jípku. já jsem pomalu ani nevěděla, co to je ventilátor a, a tři měsíce jsem byla fakt s ní a myslím si, že jo. To, to, co se týče adaptačního procesu, tak a, jestli to funguje stejně celorepublikově, jako to fungovalo v Motole za mě, tak za mě OK. Mm -hmm. Mm -hmm. A když rozdělíme kompetence česká sestra a sestra v saúdské Arábii, tak jak to tady je? A co se týče Saudské Arábie, tak uh, půjdu po odborné stránce neskutečně dolů. Já jsem odjížděla z Motola úplně, jako si myslím, ve skvělé formě, kdy já jsem si fakt věřila. Já jsem prostě asistovala během intubace, jako fakt jsem se cítila dobře po profesní stránce. A tady mě přijde, že mě skoro k ničemu nepustějí. Já už jsem o tom mluvila, právě to souvisí s těma kompetencemi, že tady fakt jako i na, když já chci změřit cukr, tak na to musím mít prostě absolvovat školení, udělat si test a potom to můžu já vůbec použít glukometr, jo. A takhle to máš prostě na všechny ty výkony, které já můžu na oddělení vykonávat. Teď nám tam třeba navozili ventilátory, jo, pacienty na ventilácích kvůli, kvůli covidu. A když je pacient na ventilátoru, tak já jsem byla zvyklá si obstarat veškerý management sama. A to prostě tam v Saudské Arábii není, protože tam mají takzvaný respirační terapisty a oni to všechno obstarávají. Takže mě když zahouká venťák, tak já tam takhle na ně koukám a musím počkat, než mě přijde prostě respirační terapista a vyřeší to. Protože on tam prostě během té směny jako se mnou není, no. No a z, z se stává, že ten člověk se někdy i jako pere, že jo, s tím ventilátorem. Mm -hmm. Takže ty tam v tu chvíli nemůžeš opravdu nic udělat. No, tak jako když se pere, tak mu můžu dát možná tak jako, že jo, přivázat mu ruce nebo prostě něco. No, jako no. samozřejmě, tak jako víš, co když se mě odpojí ventilátor, houká to, tak já to prostě zapojím, že jo. Nebudu, no jasně. Já tam nebudu čekat, že tam jako přiklušuje někde nějaký to, aby mě to zapojil. No, ale takhle by to správně mělo být. Jak teda? No, správně by to mělo být tak, že když prostě uh, já jako sestra, co se týče ventilátoru, mě tam dovolili jenom odsávat pacienta z horních a z dolních dýchacích cest, plus jediný, co tam mám ještě dovolený, je vyměňovat prostě uh, čtverec, čtverec pod... pod trášou. Nic víc jako sestra tam nemůžu prostě. Hmm. Tak to, když si to vezmu, jaký kompetence máme my, mm -hmm. co se týče tady těchto věcí, mm -hmm. tak to je mnohonásobně větší kompetence. No, to určitě je, no, no, jo. Takže se tady vlastně máme dobře. Jo. <laughs> já právě jako, až já se jednou vrátím do České republiky, tak si mám strach, že pro mě bude strašně těžký zase do toho naskočit, do ty akutní péče, protože mě to jako fakt bavilo. A cítila jsem se v tom dobře, no, ale půjdu jako po odborný stránce půjdu fakt strašně dolů. Já myslím, že se do toho člověk rychle dostane. To je jak jízda na kole, to se nezapomíná. Jo, jo, to známe. To je jak vždycky, když říkají, že všechny auta jsou stejný. <laughs> no. <laughs> A ty jsi říkala, že když chceš pracovat s glukometrem, musíš absolvovat školení. Mm -hmm. Takhle je to tam se vším. Uh, jo, fakt se vším. Mm -hmm. Ty mm -hmm. absolvuješ školení, uděláš test. Mm -hmm. Hele, cokoliv, prostě že jsem si nevzala ten seznam, prostě, jo. Ať už převazuju centrál, ať už převazuju permkat na všechno. To je hustý. No. A sadím se, že to nemá omezenou, nebo že to má omezenou platnost. No samozřejmě, takže já za určitou dobu prostě to celé musím zopakovat. No. Takže to tam si se neustále se vzdělávat? No, mh. A, a to, právě že... ta Clinician Nurse, jak tam je, tak a ta si nás je volá k sobě do kabinetu, tam máme jenom figuríny a musíme před ní demonstrovat, jak třeba převazujeme centrál, jak cevkujeme a ona nás tepe. Mhm. Ty jsi byla i účastnice nějakého kurzu na resusizaci, na rozšířenou? No, no, to taky povinný, no, to, to jsem byla úplně, to bylo. Já se přiznám, že já jsem měla jako meze v EKG, že co se týče interpretace, já jsem se v rámci školy s tím nikdy nesetkala a tak samozřejmě jaký ty základy, že jo, tak to samozřejmě jo, ale nějak jako dopodrobna jsem to ani nikdy nepotřebovala, ani prostě na té metabolické jednotce, my jsme přece nebyli prostě kardiologická jípka, že jo. No a tam mě to teda nadrtili. Teda. jako fakt, to bylo, to bylo fakt vymakaný úplně naprosto. My jsme tam měli figurínu, která si sama udávala prostě rytmy, jo, na monitor a my jsme museli reagovat a figurína na to reagovala, jo. A teď konečně já jsem musela být jakoby vedoucí týmu té tý resuscitace, jo, a to, no, to bylo neskutečný, jako to školení, no. No tak vidíš, ale... tak, když nastoupíš teď na kardiohybku, tak no. <laughs> budeš zase jako v tomhle váleč, jo. Protože ty mm. křivky jsou taky hodně důležité a myslím si, že zase tu znalostní věci, mm. tak na ty se tam asi hodně bazíruje. Jo, jako asi mě to tam rozšíří, co se týče teorie, ale štve mě, že to nemůžu využít potom v praxi, no. Mhm. A je tam nějaká iniciativa k tomu, aby se to změnilo? A nebo uh, bych řekl, že tohle spíš přispívá k zvýšení té bezpečnosti pro ty pacienty? Ano, ale zase. Bezpečnost za cenu, pacienta tam je prostě na prvním místě. Ale zase za cenu toho, že to prostě trvá několikrát díl, uh -huh. než ti přijde ten člověk, že než ti nařadí uh -huh. ty léky a podobně. Uh -huh. uh, v jednom příspěvku si i psala, že ty léky jsou tam strašně evidované, že tam nesmí chybět nic. A nesmí nic mm -hmm. přebývat. Mm -hmm. My i třeba, já jsem říkala, že IVčka už tam nemáme. Pokud, máme, pokud mám podat per oska, tak my tam máme takovou speciální mašinu. Tak už je tabletky, no, abychom... Mm -hmm. Jo, jo, jo. <laughs> ja, my tam máme takovou speciální mašinu, která mě do sebe pustí na základě mého otisku prstu. A já potom vlastně vydám to požadované množství... Uh, toho léčiva a to podám pacientovi. Takže to není jako žádný neuroli na doma, že jo, nebo tak. Který si tady spou... nejsou, já to nechápu. <laughs> někde, někde furt chybí. To už je takový celkem sci když si vezmeš, že na otisk prstu dostaneš jako léky pro pacienta. Mm -hmm. To je, si myslím, do České republiky ještě takový bych na dlouhou tráť Mhm. Ale věřím tomu, že časem se to sem asi taky dostane. Uh, nějakou dokumentaci tam vedete nebo máte elektronickou dokumentaci? No, to bylo pro mě taky něco, na co já jsem si musela zvyknout, protože v motole já jsem byla zvyklá na většinu prostě uh, v papírové formě. A tady se všechno vede jako v počítačové formě. no. Takže tohle bylo pro mě jedno z nejhorších. Uh, prostě abych byla schopná jako fungovat v tom počítači. no. Mhm. Ale zase, když si v něm zvykneš... No, a... tak teď už si zase neumím představit, že to, že vyšla zpátky k těm papírům. No. Já jsem zažil hmm. takový, přesně dvě takovéhle situace, nebo dvě situace. Když jsem byl jako student na střední, tak jsem měl do Francie naviněný pobyt, taky hmm. do nemocnice. A strašně se mi tam líbilo, že tam neměli papírovou dokumentaci, ale hmm. přesně ty počítače. A měli na stojanu a jezdili prostě po pokoji, jeli takhle s tím počítačem, že jo. A ten počítač, pokud třeba neodškrtli nějaký lek. Který měli dát v určitou dobu, tak je na to upozornil. Což je zase super, že ten program takhle funguje intuitivně, že ty sestře jako pomáhá. Uh -huh. jo. Druhá věc, kterou jsem zažil, už jako pracující, kdy uh, jsem pracoval s papírama na uh -huh. výjezdu na záchranné službě uh -huh. a během roka jsme přišli na tablety. Tak samozřejmě všichni jako tablety. E něco strašného, uh -huh. jo. Chvilinku to trvá, než se to, jako, než si to sedne a teď už si nedokážem představit pracovat s těma papírama. Nebo yes, on, no. když on, je to technika, když ten systém selže, tak teď třeba před 14 dnama jsem asi musel psát poprvé po pěti letech na papír. <laughs> Uhum. A říkám, ty vrdio, a teď jako, a jako kopii mám nechat, že protože tam jsou tři papíry, říkám, co jim mám dát, tak asi tohle se dřív dávalo, tak jsem se ptal ještě toho řidiče, který tam uhum. už dělal deset let, že jo, a ten říká, ty jas, ty, taky nejsem jistý, že jo, teď to tam všechno člověk musí vypsat. Je to, jako ta technika je hrozně intuitivní a je na jednu stranu super, že to je jakhle dopředu, no, a že to zabráňuje takovým tomu zneužití, no. Uhum. A co se týče opiátů, jsou tam sledovaný stejně jako u nás, anebo i to ještě nějakým stylem horší? Uh, no tak na oddělení já vlastně tam mám jako k dispozici tramal, což je na mém oddělení považovaný za ten největší opiát, jako jo. <laughs> ale samozřejmě, když mě jede, <laughs> když mě jede pacient uh, po operaci, jo, tak je samozřejmě na morfínu nebo na fentanylu, ale to všechno připravuje teda lékárna, no. Mm -hmm to je mazec. A ty uh, papíry, nebo respektive to vedení té dokumentace, máte to tam stejně složitý jako v Česku, jako, protože tady mně přijde, že musíš všechno psát třikrát. No, tohle se mi líbí, že ne, že tam fakt jako to napíšeš jednou a ne, to, to, tady fakt jako včera je, že třeba něco jsme psali třikrát, no, úplně by to stejný, akorát ty papír, no, Mm. Tak to mm. tam ne. Takže až se budeš vracet do Česka, tak dva měsíce předtím se začneš jako projíždět tu dokumentaci, jak se to vlastně teda děláš, mm. jo? A budeš si zvykat na to, že to zase budeš psát třikrát. No, těším <laughs> se na to. <laughs> A když si tedy vezmeme, jak vypadá takový tvůj obyčejný nebo obyčejný běžný den, tak? Mm. Jako pracovní. Pracovní, pracovní, <laughs> pracovní. <laughs> no, víš co, no, znáš to, ono se to hrozně těžce říká, protože záleží, jaký pacienty já schytám. Jo. Takže já jsem říkala, že teď nám tam uh, rozdělili oddělení, že půlku máme transplantace a půlku máme jib. Takže já mám buď transplantace, anebo jípkoví pacienty. Pokud mám jípkoví pacienty, tak mám prostě k dispozici jednoho, max dva pacienty. A pokud transplantace, tak maximum až tři pacienty. A ono samozřejmě záleží, jestli to je pacient první den po operaci, jo, nebo jestli prostě už jsou na propuštění, takže ono strašně jako těžce se to popisuje. No. Mm -hmm. A po té transplantaci tam zůstávají dva dny, tři? Tam byla nějaká krátká doba? Uh, uh, pět dnů. Pokud, pět dnů. To, pokud to je příjemce, tak po pěti dnech. Samozřejmě, pokud to je bez komplikací, tak je propouštíme. A uh, dárce po dvou dnech. No. Jo. To je taky takový sci-fi pro nás. Proči já popravdě nevím, ale já tenkrát jsem to sdílela na Instagramu a mě tam jako na to taky psala nějaká transplantační sestříčka, jakoby z Čech, jako čuměla, že jo, že Právě proto se tam, hmm. protože jsem to no. viděla, tady ten jo, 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 <laughs> <laughs> ale říkám, já jsem s transplantacema nepracovala, takže tohle je takový moje poprvé. no, tak já mm. jako vím jenom na základě toho komentáře té sestříčky, no, mm. že tady to je jinak. Hmm, tak pokud to sleduje někdo, kdo pracuje tady na takovýchto odděleních, tak by nám mohl přispět do pléna. Mm -hmm. do diskuse budeme určitě rádi. No, určitě. A, tak dobře, předání vypadá jak, když ten den začíná? Předání pacienta, tak my se sejdeme nejdřív u počítače, teda s kolegyní, který předávám službu. A uh, to předání je úplně naprosto jako komplexní, že obsahuje fakt úplně všechno. No. Tak samozřejmě uh, začneme nějakýma údajema, základníma o pacientovi projdeme a uh, to nalítává v angličtině. Projdeme prostě uh, jeho historii zdravotnickou, a uh, potom uh, k důvodu přijetí, proč ten pacient je uh, v nemocnici potom, jaké vstupy má jestli bych je měl, jestli zrovna vychází na mě, že je mám ošetřovat nebo ne. Potom s jakými problémy se potýká k medikaci a, a záleží, víš co, no? prostě každý pacient je zase jiný, takže, ale musíte obsahovat všechno, včetně výsledků, protože tam nás lékaři považují za veškerý zdroj, jo, takže to není, že lékař by přišel na vizitu a už by věděl o pacientovi, nebo by přišel s přečtenou složkou. Ne, oni se prostě zeptají nás a my to prostě musíme vědět. A musíme vědět fakt všechno. No. Uh -huh. Výsledky, vyšetření, všechno. Uh -huh. Takže tady se na vás klade větší důraz? Uh -huh. oproti v, tomhle Česku. Jo, v tomhle jo. Uh -huh. Uh -huh. Tak uh, zase uh, někdy se stává, že už na ty vizity chodí samotný lékař v Česku uh -huh. za tím pacientem, když to tady chodíte s lékařem nebo. On se, on zjistí nějaké informace od vás, a jde pak za tím pacientem také? Uh, jo, jo, taky chodí, taky jo. chodí. Uhum. On si vždycky sedne jakoby uh, nejřív s charge nurse, což je jakoby ta vedoucí směny, Tam mu poskytne nějaké informace a potom jdou na pokoj toho pacienta, a tam už jsem já, a potom se ještě dodatečně teda ptá mě, pokud něco potřebuje. Uhum. A jakou máte pracovní dobu? Uh, pracovní dobu 12. krátký, dlouhý týden, plus nám to vychází uh, o jednu směnu víc, než na co jsme zvyklí tady v České republice. Oni tomu říkají takzvanou king shift. No a záleží samozřejmě na mě, kolik já si oddělám těch přesčasů, které jsou dobrovolné. A co mě se tam líbí, že jedeme tři týdny denní, tři týdny noční, protože takhle se člověk přehodí jenom jednou a potom... Uh, uh, to je pro mě takový přijatelnější, než když tady včera jsem lítala po dvounočních, tři denní a takhle furt se člověk musí prostě přepínat, tak mě to v té selské vyhovuje víc, no, takhle. I když třeba ten krátký týden uh -huh. jenom noční teda. Mhm. Uh -huh. uh -huh. A tak zase tam se taky musíš přepnout, ne? Když máš, když nejsi den v práci, tak normálně... No, jako... ale vem se, že děláš prostě tři týdny denní a potom tři týdny noční. Takže jakoby se přepneš jenom jednou. Když to tady jsme zvyklí na směny, prostě já nevím, dvě den, denní, den, noc, tři jasně... noční, denní, dvě noční a pro mě to bylo tady takový náročnější. No. Mm, tak když se podíváš někdy v určitých skupinách zdravotníků, kde sdílejí ty svý uh, rozpisy směn, kde mají třeba den den noc. Mm. Pak mají volno ponoční pak mají den. No, šílený, no. Pak mají volno a pak mají zase mm. den noc noc. Že jo? Takže to je během jednoho týdne sedm směn. Z toho tři noční čtyři denní. Mm -hmm. je, to, je to pro ně hodně náročný. Mm -hmm. a, a, jaký je tam přístup pacientů k sestrám? Um... Je to jiný než tady? Je to jiný, je to jiný. Tam když se řekne, že já jsem sestra, tak oni, oni si mě ne neskutečně vážejí. A musím teda říct, že oni si i mýho zdravotnictví, jakože evropskýho zdravotnictví, si vážejí ti pacienti víc, než uh, třeba když se má o ně stará kolegyně z Indie nebo z Filipín. Což ono to nedává ve finále smysl, když já tam jsem prostě rok a kolegyně z Filipín, tam je třeba 20 let, že jo, ale oni prostě to takhle jako vnímají. No a samozřejmě to je po celém světě, že jsou pacienti slušní a neslušní, takže i tam prostě jsou pacienti neslušní. Ale mně se tam líbí, že tam funguje takzvaná Dignity Report, což já nevím, jak bych to do češtiny, a report, No, zachování dostojnosti. Můžeš, <laughs> můžeš toho pacienta nahlásit v případě, uhum. že on je na tebe nějak vulgární a podobně. Přesně, přesně tak, že to je nějaký způsob, jakým já se můžu bránit. Uh, stalo se tam třeba, že jeden pacient jako fakt vybočoval úplně od těch ostatních, že tam mi osahával holky, já jsem se teda vůbec o ně nestarala, ale ještě uh, stěžovali si na něj, takže ho prostě propustili, toho pacienta. Jo, a tady v České republice mám pocit, že ty lidi si k nám můžou dovolit úplně všechno. Jo. Mm -hmm. no. Je to tak, protože tady uh, jediný, nebo jediný, spoustu věcí tady slycháváš a slycháváš tady například to, že zdravotní sestra je profesionál, že je to prostě... Jsem profesionál, ale zároveň jsem i člověk. Že jo? A vás. mám svý meze a prostě já tam nepustím nějak lidi prostě za tuhle všechno má, všechno má svý hranice. Mm. Jo, tím pádem bych... To je super, že to tady zaznělo, protože spousta lidí, podle mě, v Česku, nebo ne, spousta, taky to spíš menšina, ale furt mají dojem, že zdravotní sestra rovná se služka mm. a můžu si k ní dovolit, co chci. Mm. Ale prostě není to pravda ta sestra je tam pro to, aby mu pomohla s jeho zdravím, ale ne, aby mu tam prostě na jeho pokyn nosila všechno, co si zamane. Přesně tak a prostě záleží samozřejmě na pacientovi. Ono, tohle je strašně těžké vysvětlit prostě veřejnosti. Oni si pak myslí, jako, že jsme nelidský a takovýhle, ale prostě tak to není. Já dělám tu práci, protože to dělám ráda. Ráda pomáhám lidem. Ale nebudu pomáhat lidem, kteří zneužívají moji práce a kterou, kteří si prostě nedokáží vážit. No. Je to věc, která by se podle tebe měla zavíst i v českých nemocnicích? Jo, Já si myslím, že by to bylo dobrý. Protože já jsem tohle taky sdílela na Instagramu, a ne, nikdo mě na to nenapsal něco, že by něco takového tady bylo v České republice. A myslím si, že by se s tím mělo něco dělat, protože já ještě jak jsem pracovala na té metabolické jednotce. Tak já jsem byla zvyklá úplně na všechno. Jako, jo, že ty pacienti, ještě jak jsem přijímala fakt alkoholiky, jo, feťáky, tak to bylo hodně náročné, že prostě i fyzicky na nás útočili, protože prostě vědějí, že můžou. Mm -hmm. Prostě jim se nic nestane. Že jo? Mm. Já jsem byl teď svědkem toho, když na emergenci přišel pacient a začal tam nadávat sestřičce, že už tam čeká dlouho. Mm. Čekal tam půl hodiny s tržnou ránu na ruce. Mm. A když mu tam sanitář vysvětlil, že prostě bohužel musí počkat, tak normálně ten pacient se do něj vůbec a říká, pojď ven. A v tu chvíli jako no. jsem koukal, říkám, to snad nemyslí vážně. Jako on tam přijde žádat o nějakou pomoc, uh -huh. aby, mu tam, aby ho tam ošetřili uh -huh. a začne tam ještě zdravotníkům takhle jako vyhrožovat. Uh -huh. To jsem říkal, že v tu chvíli normálně, byť to na mě, tak mu řeknu, tak mu nás tady neošetříme, běžte jenom. Uh -huh. A tak by to na jednu stranu prostě mělo být určitá úcta k těm zdravotníkům by určitě měla být. Uh -huh. bohužel, bohužel, nevím, kde je ta hranice, kam až to dojde. No. Uh -huh. Pokud se něco nezačne dělat právě třeba jako ten... Dignity nebo... report. Dignity report. report. No. Uh -huh. Taky úplně, jsem byl v té angličtině, teda úplně... Já taky ne, ale Já taky <laughs> ne. <v pohodě>. <laughs> <laughs> jo a jako určitě to má význam, podle mě. Uh -huh. A když ten zdravotník udělá nějakou chybu, jak se to tam řeší? No, mně se to zrovna stalo, že já jsem omylem dala o 1 ml laktulózy navíc svý pacience, která měla zácpu teda. A tam, jak se fakt všechno hlídá, tak mě na to přišli. Jo. Samozřejmě prostě nemělo by se chybovat, jo. ale na druhou stranu jsme lidi a chyby se prostě stávají a nejednalo se prostě o nic, co by člověku ublížilo, že jo, když prostě dostane o jeden mililitr laktulózy navíc. A vím, že prostě tady v České republice by se nad tím mávlo rukou, že jo, no, ale tam uh, jsem prostě mus... byla na koberečku a mluvili jsme o tom, co mě k tomu jako vedlo, že jsem udělala tuhle chybu a ptali se mě, jak já to chci napravit, co chci udělat pro to, aby k tomu už nedošlo. Musela jsem uh, vytvořit prezentaci ohledně podávání léčiv. Takže takhle to tam řeší. A vysvětlit, že už to nikdy neuděláš. No, samozřejmě, no, samozřejmě. <laughs> Přísahat. A to bylo před celým oddělením? A to pokárání. To, ta prezentace. Ta prezentace před celým oddělením, no. To je takový, že když už víme, že někdo dělá prezentaci, tak už se ví, že někdo něco posral, no. <laughs> A tak se to zapije, ne? Jde se dál. No, no, nezapije. Vodou. Vraťme se ještě k té pracovní době. Ty jsi mluvila o tom, že přes časy jsou proplácený 100%. A rád bych tady zmínil, že vy máte možnost si ty přesčasy navolit sami podle toho, kdo chce. Mm. je tomu tak? Jsou dobrovolné jsou dobrovolné, takže my můžeme odmítnout a co mě se líbí je taky to že vždycky ten, kdo má přes čas, tak dostane ty nejlehčí pacienty, takže má nejméně práce takže taky na ty přes časy se potom chodí jinak no. tak to je krásná motivace mm. To si nedokážu představit, jak by to chodilo u nás na záchranné službě. <laughs> Hmm. Jestli bych si mohl vybrat taky ty nejjednodušší pacienty. <laughs> tam by to bylo asi složitější. <laughs> <jo? laughs> Ale to vůbec nevadí. K těm přes časům ještě, ty můžeš jít i na jiné oddělení. Asi máte nějaký nemocniční systém, uh -huh. co vím, tak to takhle funguje v Anglii, uh -huh. kde jsou různá oddělení vypsaná a je tam přesně ten den, který potřebují a ty uh -huh. si to můžeš sama teda navolit. Uh -huh. Oni tomu říkají jako floating, no, takže já se na to ještě necítím, že bych dělala na jiném oddělení, já jsem ráda, že to zvládám na tom svým, ale když někdo je tomuhle otevřený, tak nahlásí své jméno a může normálně floatovat takhle celonemocničně. Mm -hmm. Což já si myslím, že tady by byl docela i problém, v České republice myslím, protože my máme jako tendence, prostě to tak je, že jsme na sebe zlí mezi odděleníma, že jako ty oddělení jako drží spolu, jo. Ale potom, já nevím, to jsou takový boje, já nevím, mezi internou, chirurgií, jo, mezi standardem, Jipkou. A tohle já prostě v té saudské vůbec nezaznamenávám. No. Že já když mám překládat pacienta na Jipku, nebo když mám jet uh, s pacientem na vyšetření, tak z toho vůbec nemám jako deprese. No. Že jedu i ráda, že tam zase vidím ty lidi, kteří se na mě usmívají, jsou na mě hodný. No. Uh -huh. Jsou si tam lidi jako sobě rovný. Uh -huh. jo. Uh -huh. A když si myslíš, že je zakořeněn ten problém? Tady v Česku. Protože, že jo, ty jsi tam psala taky hezký příspěvek o tom, že když sestra na standardu uh, nemůže píchnout třeba permanentní uh, katetr žilní, mm -hmm. uh, když nemůže napíchnout žilu, tak prostě zavolá tu zkušenější sestru mm -hmm. z té jípky, která ale zároveň jako třeba píchá s lékařem jenom centrální želní katedry, mm -hmm. nebo má jako znalosti ohledně arteriálního katedru. Mm -hmm. jako, jo. Takže teď otázka, kde je, ta, kde je ten střed, protože vlastně ta sestra z toho standardu může mít víc napícháno, může mít těch zkušeností a tím nechci dehonestovat práci sester najpu, mm -hmm. jo, ale že může být v tomhle zkušenější. Zase mm -hmm. na druhou stranu ta sestra ze standardu nebude mít tady zkušenosti s pícháním toho centrálního katedru. Mm -hmm. jo? Kde si myslíš, že je ten problém? Já popravdě já vůbec nevím, kde je ten problém. Já fakt nevím, já si myslím, že my Češi jsme takový jako zvláštní, specifický a že si že si jako kolikrát věci takhle stěžujeme. Prostě když se k sobě přece budeme chovat jako hezky, s úctou a přiznáme si, že jsou lidi, kteří třeba vědějí víc, jako, tak že by se nám pracovalo mnohem jako lépe. No. Mm -hmm. Zároveň pokud někdo ví víc, tak to nese sebou nějaké Římě, ale nemělo by to znamenat nic navíc. Mm -hmm. Prostě furt říkám, že ve zdravotnictví jsme na jedné lodi. Uhum. Dám o to jedno a to o zdraví pacienta, uhum. protože to je naše náplň práce. Takže já zároveň vnímám a proto se na to ptám, protože podle mě jsou tohle takový zbytečně jako harakery a přitom si můžeme v té práci udělat jako mnohonásobně lepší podmínky. Uhum. Nebát se využít tu sestru která tam je na vedlejším oddělení, uh -huh. nebojovat, ta, aby aby ta oddělení prostě mezi sebou nebojovala, no. no. jako to prostě takhle je, ještě jak jsem to teď zažila v té Saudské Arábii, tam to prostě není, no. Chtělo by to najít nějaký systém, jak tohle vymítit. Uh -huh. Ale ono je to taky z části i o té mentalitě těch lidí. Uh -huh. Nemyslím to nějak špatně, prostě máme to v sobě nějakým stylem zakořeněný, ale cesta k tomu je si myslím, že pokud si to uvědomíme, já si myslím, že to je taky tím, že my tam vlastně jsme ve stejné situaci, že my tam jsme prostě sami. My tam jsme sami a víme to. A stejská se nám po těch rodinách, po těch přátelích, a tak si asi říkáme, proč si to budeme dělat ještě jako horší v práci. A proto si myslím, že takhle si to jako vzájemně tam snažíme vynahradit. No. A tak zároveň v té práci člověk stráví nejvíc času svého života. Uh -huh. Proč si tam dělat zle i tak, i když mm. má rodinu za Barákem, že mm. jo? nebo uh, v druhém městě 10 km odsaď, mm. kam se večer vrátí, ale je to jenom o tom, jak, v jakém rozpoložení se tam vrátí. Mm. Buď se vrátí z té práce totálně vysosanej, mm. psychicky, že padne do Gauče a je rád, že je rád, anebo přijde celý plný dojmu, že vlastně ten den zase byl v té práci jako suprovej. Mm. Je to o tom, jaký si to v té práci udělá. No? Tak třeba, tak třeba no. až přijdeš tak uh, do Čech, <laughs> tak na tom, tak tuhle osvětu třeba taky budeš šířit. Dělá bys? Uh, uvidíme, no, co bude. Uvidíme, co bude. Jako byla bych strašně ráda, že kdyby se to změnilo, ale zase nemohla, nemohla bych na to být sama. Muselo by se ke mně přidat jako víc lidí. A já jsem jako otevřená tomu, ale jako sama já tady nez, nezměním český zdravotnictví. No, určitě ne. Tam uh, musí být tým více lidí, a zároveň musí chtít i samotné vedení. Mm -hmm. Od toho se odvíjí úplně všechno. Mm -hmm. Když jako jedinec přijdeš do té nemocnice, že chceš něco změnit k lepšímu, ale vedení nebude chtít, tak s tím můžeš dělat, co chceš, mm -hmm. ale ničeho nedokážeš. To vedení musí být na tohle naladěný. Mm -hmm. Ale věřím tomu, že nám ta doba začíná přát, když se tomuhle opravdu začínáme věnovat těm lidským zdrojům a těch lidí činěl víc. Takže věřím tomu, že do budoucna to prostě klapne a to zdravotnictví v tomhle ohledu bude super. No, já bych si bude to přála, moc bych si to přála. Jako. Pracovalo by se nám tady líp a taky by neutíkali, že jo. Hmm. Já jsem se tenkrát ptal jednoho lékaře v hospicu, kde bere tu energii. Hmm. A on říká: Podívejte se, já těm lidem dávám svůj energii, jo, ale to, abych mohl dávat, tak musím taky někde brát a já beru třeba mě dodává energii moje rodina uh -huh. jo, a ten kolektiv tady. Uh -huh. A to je taková ta cesta, kdy říkám, že nejsou úplně prioritní peníze, ale prostě uh -huh. to okolí, všechno kolem tebe. Uh -huh. Ale to jsme zase odbočili, že jo, zase od tématu, <laughs> úplně od přes času tady <laughs> takovýhle věce. Posuneme se. Ještě v rámci těch benefitů, tam máte kolik dní dovolený? A dovolený, no ono zase záleží na nemocnici, ale ta moje nemocnice, tam mě nabídla 54 dnů dovolený ročně a uh, potom ještě máme sick days, takzvaný sick days a pamatuješ si, kolik jsem uváděla? 30. 30. No, takže to je 30 dnů ročně, no. Což v Motole my jsme měli kolik? 3. jako. No. Což je rozdíl, no. Ale ty zase o té mentalitě, jako otázku mm. je, kdyby se tady tohle nastavilo, <laughs> tak by nikdo nechodil do práce. Tak nechodil do práce. <laughs> Tam se to ale nevyužívá tolik. Jako taky, ale jako troufám si tvrdit, že fakt jako z uh, vážných důvodů, no, že to mm. nikdo nezneužívá. Mm -hmm. Určitě. Zase to ale zamezí tomu, že ten člověk třeba nepřijde do práce s chřipkou, mm -hmm. nedej bože v dnešní době s covidem, že jo, protože to jsou totožné příznaky, A že prostě opravdu věří tomu, že když si vezme ten sick day, mm -hmm. tak... Uh, to ani nikomu vadit nebude. To ne, ne, ne. no. znamená, uh -huh. že ty lidi jsou tam zase nastartovaní na to, že uh, nikomu nevadí, že ten člověk nepřišel do práce. Uh -huh. Samozřejmě dál to vidět dostatečně dopředu, uh -huh. našla se za ní náhrada, uh -huh. ale žádné takovýhle výčitky tam nebyly. Uh -huh. To je pravda, no, to je pravda. Máme na čem pracovat. <laughs> A ty jsi dostala v práci nabídku být bady? Budy. Mm -hmm. Jak se tomu říká? <laughs> jo, říkáš to správně. Já? Říkáš to... Já, já říkám no, to tak překladu to je asi něco jako kámoš, bych řekla. Co to je za pozici? Uh, no, to mě poprosil vlastně můj šéf, uh, jestli bych nedělala tohle Badyho, a spočívá to v tom, že když přijde nový zaměstnanec, že já musím prostě k dispozici. Nejsem ta, co zaškoluje prostě odbornou část té práce, to ne, ale jsem ta prostě morální jako podpora, no, a psychická. Mm -hmm. Hmm. Takže to je další věc, která by se mohla implementovat i sem. Mhm. Mm to... Určitě. Jedna Určitě. Se Protože třeba se mnou se jim potom uh, jako povídá líp, než uh, třeba se školitelkou, že jo, že... Co, co ti víc otevření a ty pak třeba mluvíš i s tou školitelkou třeba? Ne, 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 ne. ne, ne, ne. Jo, je to jenom jako řekněme, opravdu ta přátelská atmosféra, uhum. kterou tam vytváříš jo, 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 s těmi novými tak. lidmi. Přesně tak. Uhum. To je další skvělá věc. Uhum. A jaký jsou tam uh, rozdíly v chování lékař versus sestra? No, uh, o tom já jsem taky psala, že. Um, tam, když já jsem přiletěla do Saudské Arábie, tak jsem měla pocit, že ti lékaři mě vidí. Že mě vidí od prvního okamžiku a že prostě vědí, že já tam pracuju, jo. Oni prostě ze mnou přišli a hned se ptali, jak se jmenuju, odkaď jsem a pamatuju si moje jméno. A tady v České republice mám pocit, že sestra se musí zasloužit o to, aby nás prostě lékaři vnímali. To a to tak, že musíme dokázat, že jsme schopní jako vykonávat svoji práci, no. A tam mě brali jako součást týmu hned. Mm -hmm. Je to zase o tom přístupu. Mm -hmm. U nás máme už taky jako ty mladší lékaři, kteří přístupují tady tímto stylem, že jsou na jedné lodi. Mm -hmm. Ta spolupráce sestra lékař tady prostě musí být, mm -hmm. chtě nechtě. A každý, každá ta práce má svá specifika a je ničím důležitá. Mm -hmm. jo, což je super, že i v dnešní době někteří, nebo většina těch lékařů který jsou, tak si to uvědomují. Mm -hmm. A je něco, čím by se mohli Češi od saudského zdravotnického systému inspirovat? No určitě ten dignity report. Nemusel by to byl, nemuselo by to být zrovna tohle, ale něco v tom smyslu, aby ti pacienti věděli tady, že si k nám nemůžou dovolit úplně všechno na tom, A myslím si, že jako to je věc, na který by bylo snadný zapracovat, že to není nic nereálného, aby s tím někdo něco dělal. A potom a druhý, co se mně líbí, že když my máme pacienty na plánovanou operaci, tak oni musí mít připravený nějaký krve v zásobě. A aby ta operace proběhla, tak oni musí nahnat příbuzní, jo, nebo kamarády, aby prostě nemocnici darovali nějakou krev. Jinak ta operace prostě neproběhne, jo? Takže mně to přijde jako na prostě efektivní řešení jako nedostatku krevních derivátů tohle no. Takže on pak každý jako operant na žene třeba deset dárců, že jo, krve a... Pokud se jedná o tvýho příbuzního, tak samozřejmě tu krev dáš rád, že jo? No samozřejmě, ano, přesně tak. A jsi rád, že mu pomůžeš mm -hmm. je taky super. Takováhle, takovéhle přemýšlení, než samozřejmě jako dárování krve jako takový, je super. Mm -hmm. Je to jedině dobře, že se mezi námi takovýhle lidi najdou. Ale takovýhle systém je ještě lepší a myslím si, že v některých nemocnicích už v Česku i funguje. Mm -hmm. a myslím, Nejsem z toho vědoma fakt? Myslím si, že jsem ho někde už viděl. A nebo jsem viděl, že člověk třeba několik dní před operací jako šel darovat krev a to se mu pak dala. Mm -hmm. Že to tělo si to doplnilo. No jo, to, tohle jsem slyšela. Tohle jo. A, a myslím si, že to funguje. Ale nevím přesně teď, jako nevím, jo, mm -hmm. lhal bych, ale mám třeba nám někdo pocit, napíše. že jsem to... Třeba opět, si někdo třeba, třeba se <laughs> někdo vyjádří a pokud by tohle z toho třeba bychom zavedli, tak by to bylo taky super. Myslím mm -hmm. si, že uh, obě dvě země Ať jsou na tom jakkoliv, si mají rozhodně co přidat. Mm -hmm. A jaký je specifikum ještě uh, v době, kdy mají ramadán? A... Je to jiný? <laughs> no, u nás je takový problém, že já tam mám pacienty na imunosupresivech. takže ty léky prostě musí brát během dne i. Takže to nejde, že by, že by prostě mě odmítli ten lék, protože samozřejmě během ramadánu Oni drží půst během dne a jedí a pijou až po západu slunce, což prostě na našem oddělení nejde a lékaři jako jim to vysvětlí dostatečně natolik, že se mě nestalo, že by prostě mě pacient během ramadánu odmítnul lék, no. A mě to ovlivňovalo jako v tom, že uh, jsem prostě nepila, Především, ale ne, že by mě to někdo zakázal, ale prostě v rámci nějakého respektu té kultury jsem prostě pila normálně u nás na denní místnosti. A potom, co se týče mých kolegyň jako muslimek, tak ty vlastně měly noční služby, aby to pro ně bylo prostě snesitelnější. Takže my nemuslimky jsme pracovali na denních. Mm -hmm. My jsme uh, měli lékaře, který uh, taky uznával ramadán uh -huh. a u nás bylo super, že on vypomáhal nám, když byly Vánoce, uh -huh. tak bral lékařský směny v době Vánoc a my jsme mu pak pomáhali tím, nebo lékaři mu pomáhali uh -huh. pak tím, že mu vzali směny v době ramadánu. Jo jo, tak to je skvělý, no. To, to já si myslím, že na nás se tam i teda, co se Vánoc týče. <laughs> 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 tak jeho je taky neslavý. <laughs> A při, co ti přineslo multikulturní ošetřovatelství? Nějaký poznatky? Jako mě toho přineslo určitě hodně, protože já jsem zastáncem toho, že my nejlíp poznáme svět prostřednictvím lidí. A já jak se prostě pohybuju v tom multikulturním světě, tak prostě ten svět znám líp. A jako to je to, co já jsem si vždycky přála. No. Jako to mě, ta multikultura, mě na tom jako baví strašně moc. Mm -hmm. Je to super jako fakt spolupracovat jako tým lidí, kteří mm. jsou z celého světa. Já jsem z toho úplně vykulená, jako, že jo? asi si vždycky říkám, že jak tohle prostě může fungovat, když každý z nás, každá ta mentalita prostě uvažuje, já jsem trošku jinak, prostě to tak je, že jo? No Ale pak se tady sejdeme prostě tým, každá vody, nut ta prostě funguje to, no. Mhm. Možná to dává dohromady taková ta specifika, která jsou jako globálně. Mm. Dobře, že každý přispívá do toho týmu něčím, mm. což je super. Mm. A o, byla někdy chvíle, kdy si řekla, že prostě na to všechno kašleš a letíš domů? Mm -mm, nebyla. Nic bys nezměnila? Nic bych nezměnila. Určitě ne. To je taky super. Jako já jsem zase člověk, který jako kouká spíš na to pozitivní než negativní. Takže já i z toho negativního si dokážu prostě vzít něco, z čeho já se poučím. Ale zároveň jako já apeluju na to, že to není nic jednoduchého. Já nechci, aby uh, si lidi mysleli, že to je prostě easy, takhle, ne? Prostě je, je, to těžký, no, ale záleží prostě na tom přístupu, jak se, jak se k tomu ten člověk postaví, no. Uh -huh. A je něco, co bys doporučila sestrám v České republice? <laughs> aby na sebe byli hodní, <laughs> Fakt, ale. Aby na sebe byli hodný. Tak je to jedna z mála věcí, který pro sebe můžu udělat. Mm. Ani to nestojí, je to zadarmo. A to nestojí. Úsměv, <laughs> mm. aspoň, aspoň na sebe, když nám někteří pacienti mm. nadávají, tak aspoň mezi sebou si to můžeme udělat hezký. Mně se, se líbily od tebe ještě dva příspěvky, a s tím, že v jednom bylo, že se máme jako ve zvyku spíše schazovat, mm -hmm. než abychom se jako motivovali. Uh -huh. A s tímhle absolutně souhlasím, že by tady měla převládat, že bychom se měli naučit opravdu jako sunout ten směr jako vejš, uh -huh. než prostě jít dolů. Uh -huh. Vnímáš to nějak ještě v rámci teď toho, že jsi zažila nějakou praxi v té Saudské Arábii a teď jako v Česku, jakým stylem by se tohle mohlo posunout? A ty jako, furt, te, po mně chceš nějaké inovativní myšlenky? Jako. No, prostě, já, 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 jako na základě mých zkušeností, jo. jak já bych je aplikovala tady? Ano. Jako. <laughs> Hele, prostě. Protože víc názorů, víc mm. inovací, že jo? Jasně, jasně, chápu, no. Ale já nevím, já fakt nevím, jak mám na tohle odpovědět. No, to musí každý tu odpověď podle mě hledat sám v sobě a říct si prostě, jo, tak teď to chci jinak a teď to prostě změním, no. Jako tohle je těžký, no. Já si nejsem myslela, že my tady na to tady spolu jako najdeme odpověď, no. Ne, tak jako odpověď asi úplně přímo ne. Spíš jenom uh, říkám, dá se spousta názorů, když se dá dohromady, tak určitě věřím tomu, že něco může vzniknout. Právě mm -hmm. proto se na to ptám, nechci, abychom tady něco vymýšleli. Mm -hmm. jo. Mm -hmm. Každopádně, náš podcast se blíží ke konci. Já ti moc děkuji za to, že jsi udělala čas, uh -huh. i když za chvíli poletíš zpátky že jo, uh -huh. do Saudské Arábie. Uh, myslím si, že v tvém příběhu není úplně všechno zalitý sluncem, uh, Píšeš to i na tom Instagramu. Uh, za, takový, za takovouhle cestou se skrývá prostě spousta uh, věcí, kdy člověk jako podle mě je několikrát jako na dně. Uh -huh. Kdy máš tendenci, nebo aspoň já bych to tak možná měl, po tom všem, co si zažila, a co jsem četl, že bych prostě párkrát měl už kufr zbalený a možná před dveřma bych se otočil a šel zpátky. <laughs> ale podle mě je to takový ten uh, ledovec, mm -hmm. že na Instagramu máš dobrý fotky a lidi vidí ten úspěch, mm -hmm. ale nevidí všechno, co ten zbytek ty testy a to všechno, takže já jsem rád, že to tady zaznělo mm -hmm. a že jsme eventuálně ukázali možnou cestu i těm, kteří nad tím uvažují. Mm -hmm, určitě, já jsem za to moc ráda, že jsi mě takhle pozval, protože tohle byl vlastně můj první rozhovor, kde já jsem měla příležitost jako jít do hloubky, že většinou, když já jsem něco nahrávala nebo tvořila, tak to bylo takový jako povrchový, tak jsem ráda, že jsme to tady rozebrali spolu trošku víc, no. Mm, tak to mě taky těší. si první, kdo to říká. No. <laughs> Když jsem tady byl s tím zakladatelem té aplikace záchranka, mm -hmm. tak jak jsme to řešili, že on je zakladatel aplikace, mm -hmm. se kterou pracují operátoři, tak já jsem to s ním řešil jako operátor. Mm -hmm. Takže on říkal, co aplikace nabízí, mm -hmm. já jsem říkal, co. Já jako operátor z té aplikace využívám. Mm -hmm. A my jsme skončili, já mu říkám, takovýhle rozhovor do hloubky jsem ještě nikdy nedělal. Mm -hmm. jo, takže já jsem rád, děkuji za, za to, že to takhle vnímáš a vážím si toho. No a pokud jste s námi vydrželi až do konce, tak nás můžete podpořit na našem YouTube kanále, na facebookové stránce, můžete si to poslechnout na SoundCloud, Spotify a můžete se těšit také do budoucna v dohledné době na videa na TikToku o první pomoci, kde se budu snažit vysvětlit nějaké souvislosti, abyste si to dobře zapamatovali. Takže ještě jednou děkuju a Já taky. loučím se s vámi. Já taky, ahoj. <laughs>